चौधरी जी मारे आया शेख ने जिद्दा भी नसी जी माना तो बिलो ऋषि बिलो ये तरे चले तकी अनबॉक्सिंग अनबॉक्सिंग दवा और zmiňoval jsem, že včera jsme byli v Chorvatsku, tak jsem říkal, že proč ne, dlouho nevyšlo video, tak pojďme natočit unboxing, jo? Mám tady dvě takové truhle, já to nebudu dál zdržovat, tak můžeme jít na to. Takže takhle to vypadá, takové truhle, když to otevřeme. Předem jsem otevíral jedno, tady tohle jsem už otevíral, už jsem byl nedočkavý, tak tady tohle. Vždycky jsou dva. Tohle je o tohle, jo. Vždycky jsou dva v téhle krabičce. No. Já nevím, jestli to vidíte, ale ty oči. Jo, a můžete mít tady tyhle, tyhle. Tyhle a tyhle. No, ty ruky to vypadá mrzitě dobrý. Tak něco z těch velikých to vypadá. Než tady tyhle, než nějaký kečup nebo pití. A určitě... Tak, to vidíte jako pro mě, se nebudu dívat. Tak, už jste to viděli první. Tak to je teda mrzeče dobrý. Tak to je, můžeme dát další unboxing. Takže, jo, další tady máme tady tohle. Taky nějaký, taky papírek, my to nepotřebujeme. A truhla. Truhy, tak to vypadá, tak to je nějaký, tak to je nějaké tlusté. Tak to bude nějaká plechovka. Si myslím, pojďme. Taká plechovka to bude určitě, protože je to takové kdyby kulaté. Otevři se. Tak, počkej, vy to zase uvidíte jako první. Sýr, cože? Sýr, to jsem vůbec nečekal. A to je, se mi zdá, že na pastelku, jo? Počkej, není to třeba guma? Nevím. Tak a poslední tady máme jako tady tohle. No. To je něco tvrdého. Tak je, pojď něco dobrého, něco mrzutě dobrého potřebujeme. Víš, tak hodně nějaká flaštička něco, nebo tak něco prostě, protože flaštička je dobrá. Okay. A u nás v Česku se to kdyby neprodává. V Česku se to kdyby neprodá, prodává se to v Chorvatsku. Byl jsem tam dva dny, tak omlouvám se, že nevyšlo video. To je něco tvrdého, já se tam podívám. Jo. Co to je? Já nevím, jestli se to zaostří tam, ale nevím, jestli se tam zaostří v té kameře, ale vlastně je to takové. Jo, že já zatím ten tady v ten bordel uvidím a já vám všechno ukážu, co v tom bylo, tak zatím. Takže jo, takže tohle tam všechno bylo, tady tyhle dvě truhly, pak tady tohle tam bylo, a pak ty truhly jedné byly tady tyhle dva, pak tady tyhle dva. Tak jo, jestli se vám toho video líbilo, budu rád, když dáte like, koment, odběr a já se s vámi loučím a čau. Ale to je fakt tvrdé to. Ani zmáčknu. Zatím. Čau vec.